Alexis, pozdrav. Tak, a co půjdem dělat? Tak pojď, půjdem někam. Tak, kam půjdem? Tak pojď za mnou, pojď, půjdem do lesa. Běží za mnou? Jo, tak pojď. Tak dáme schovku, půjdeme hrát na schovku. Tak jo, kdo se schovává? Tak jo, mě taky. Mě taky. Tak budeme tady jenom v lese se schovávat. Nebo v Silverglade. No, tak aby jsme se našli tak v Silverglade. V tom městě se budeme schovávat, jo? Jo. Ať to je rychlý. V městě, jo? Tak já pikám. Tady, pikám. No, v městě se tam někde schovají. Dobrý. Chvíli počkám a... No, můžeš jak chceš. Můžeš i s panáčkem, nebo jako jak chceš. Dobře. No mě to dělat těžší, to bude na dlouho. No tak můžeš, tak jenom panáčka. Tak jo. A ještě uvidím, tak ti dám grow. Tak. No, už chceš, nebo ne? No. Tak můžeš za dům nebo někam prostě. Co schovej. Tak jo, dávám ti 3, 2, 1 a jdu. Jdu s panáčkem tentokrát, koně nechám tady na palouku. Jo? Abys měla čas. Ještě budeš mít čas, protože než tam dojdu, tak to bude taky dlouho trvat. Dobře. Tak zatím ještě hledej schovku, ale ne moc dlouho. Teď můžeme příště taky něco dotočit ty buildy. Tak to už je schovaná? Nebo jak? Ne, nejseš, tak přidej, už jsem skoro u města. Jenom pár kroků a už jsem tam. Tak já budu takhle před městem a dám ti ještě chvíli čas.
už seš? Tři, dva, jedna, jo, už dobrý. Tak jo, běžím. To je blbý. Jo. Mně to bude taky na dlouho, neboj se. Ono se to dost s tím bandikamem seká. Jo, seká, nehrozně. Tak stojí horší grafiku. Horší grafikou. Mám tu další schovku. Se našla. A teď se schovávám já. Jak jako nenajdu, to nevíš? Tak doufám. Kde seš? Vidím tě. Já vidím nějaký šajera. Šajera? Toho jsem nechala na louce, já jdu panáčkem. Tak vidím jinýho šajera, no prostě nějaký jinýho šajera tady stojí, jakože bez panáčku, teď jsem šla ze skupy. Ne, já jsem šla pod skvět. To jsi tam běžela bez koně? No, teď jsem to říkala. Aha, jsem tě neslyšela, no. Co stává? No, stává se. Jej. A ty jsi nějaký škvíře nebo v čem? To ti hrozně naplním. Jo, dobře. A podle něho nebude vidět, jako že mě prozradí jméno. Ale nevím, jak to vidět. Tím jsem neviděla nikoho. Ty máš ty šaty, že jo? No. Jo. Nikoho nevidím. Jako. A musíš říct, jestli jsi mě už viděla nebo ne. No, vím, ale neviděla. Viděla jsem jinýho šajera a ten nebyl tvůj, takže jsem tě neviděla. Zatím jsem tě neviděla. Už jsem šla na tu dobrou schovku. Jo, počkej, něco vidím. Mám tě! Ale dobrá schovka, dobrý. Tak já to teď asi střihnu a vlastně až budu schovaná, tak ji uvidíte. Ale kde máš koně? No na louce tam. No tak ještě nejsem schovaná. Klárka to teď to teďka položila, takže to budu se znova. Tak já už jsem to normálně. Tak jo, zkus mě najít. Teď už je to bez střihu. Už jsem to zapla. Jo, tak já jsem asi hodně vidět. Mně tak přijde. Jo. Nejde, no. Já si myslím, že mě hned najdeš. Kde seš? Já tě nevidím. Jak jsi mě... Já tady nejsem jistá. Já jsem zalezla někam, ale mě už to tam nepustilo. Tak.